se mnou, připravte se na trošku nechutností v podobě Postal Brain Damaged, což je relativně nová hra. Doufám, že všichni znáte legendární Postal 2, kde se chčije na lidi a tohle bude taková alternativa, akorát bude teda víc ve stylu Doomu. A upřímně doufám, že to můžu vůbec streamovat, tady tuhle tu hru na Twitchi. Jako fakt doufám, že to můžu streamovat. American Dream Gone Wrong? A asi jdem na to. Dáme si to na... Dáme si asi medium, ne chat? Nebo dáme hard? Dáme medium. Nebudeme si hrát na hrdiny. Tak jo? Přeju příjemnou zábavu. Jdem na to. You are about to enter another dimension. A dimension of sound. A dimension of sight. A dimension of mind. You are moving into a land. The fuck? Get out of here, you Rod Serling wannabe. This is my dream. So. Listen up. As I said, this is my dream. Like, you will encounter things so fucked up that the current global situation will sound perfectly sane in comparison. Once you see this shit, there's no coming back. And it all started with a TV. Yeah, I'm a simple man. I hear about that one kooky punch-drunk German director guy's best video games movie marathon, and I want to see it. Like, you know, in the name of the kink instant classic, House of Death? Fuck yeah. Fart cries? Boom! Headshot. But... House of Death, my man. Fuck. There's something really, really wrong here. I wake up in a suburb of all places. Like it's some shitty nightmare. A neighborhood full of trigger-happy retired policemen, saggy middle-aged soccer moms, and really angry leg-biting ass-munching pet pooches. Oh, and my TV isn't working. And that, my dear friend, is only the beginning. So, this is my story. Straight out. Auta, musím dohodit ten British accent, auta. Suburbio. It's a beautiful day. No, it's not. There is nothing beautiful about fucking Suburbia. It's a goddamn nightmare in a pestle. And BG. And SUV. Oh wait, SUV isn't a color. It is? Botox queens. Cardigan yuppies. Trigger happy retired officers and... Jo, to je vlastně de facto to, co říkal on, no. A já jsem to chtěl podat podobným jako... Podobnou tóninou hlasu jako on, ale... Nemám na to power. Smells like barbecue and quiet existential dread in the air. Dobré ráno, čuráce, počkej, já se dám možná sem spíš. Proč mám tady tu webku tajnou? Schové se. Tak, dobré ráno. Dobrý den, pane Petře. Ježiš, vyplašil jste ženy, ty dívají se na VKVčka, vy na ně takhle řvete. Kurva teda. Že vám to není blbý, nejde tady televize, všude samý čuráci a Monalíza. Super. Hele, jídlo. Nám. Voda. Sklenky. Dveře. Vana. Teče voda. Hajzl? Hajzl plachuje. Color need a red key. Where to destroy? So dog. 16 tons. What do you get? Co to je? The shovel. Tak nechám si kdyby shovel. Modrý klíč. Nazdar, pane Petře, jste svěží. Co děláš? Vypadni. Tak. Dobrý den. Tyhle, co je toto? Insta-reflect? You can insta-reflect projectiles with qu... Nepovídej, fakt. Okej.
Я такого стріляю. Так то є доца фантазія, ти воле. Так, поберемося тоді вишкере вибавеничко, армори. Пеньозе? Найс. Так, тільки йдемо до червоного клічника. Та, що то є? It's like looking at a really fucked up mirror. То є до пердела. Слайд? Левим контролем се діла слайд, окей. To analyze the blood splatters. Ow. Whee! Zupa action! Hele, tady stojí, tady je něco, co je rozbitýho. To mě poser. Ach jo. Bože, proč? Tak, peníze, armory. A ta střelba je taková divná, moc mi to nesedí. To je peso. Dám to peklo i dokončeno, tyjo, bylo to skvělý. Mě napadlo si dát takový trošku chill. U postel brain damaged. Blood river wider than a mile. Já jsem potřeboval nějaký životy, ty vole. Jsem měl bylo ty papuče, co mám na sobě. Nazdar. Nazdar, chábros. Prste. Pekačko je fajné, je to výborný, ty vole. Mega jsem si to užil. Ty krow. To tě zabiju, ženo. To je tady za hovado. Můžu dovnitř? Nemůžu. Tyve, tolik hajzl papíru tady. Tady má někdo solidní sračku, děvčata a chlapci. A absolutně nevím, co se tady děje v té hře. Jenom víme, že nejela televiza. Ty krávo, co tam děláš? Jenom víme, že nejela televiza a to je velký plus, když nejde televiza. Lord Hovenhaus. Totálně hovní vál tady je. Tak, já mám 13 životů, čet, to není dobrý. Tady má fakt někdo jako totální sráča. To je solidární dávka hajzl papíru, ti povím. Piu! Hele, co jsem dostal, nevím. Co je toto? To jsem ještě neviděl. Bum! Super, tak to jsem si ještě víc najebal. To je fajn. Hele, picoška. Poktásty. Hele, čete, jak to vypadá na streamu tady ta videohra, dá se na to koukat? Já si myslím, že to bude docela v prdeli, skrze zase bitrate. OK, boomer. OK, boomer. OK, boomer. Přijde snad jako nějaký boomer, ty vole. OK, kumr. A životodárnost, výborně. Kumrovat budeme, ty vole, až tam budou zase nějaké prsaté žena. Asi v pohodě, ok. To tohle je přesně takovej ten design hry.
A to je Calvin, tam má taky hodně koček, anebo je to Daniela Monroeová. New Corex, kočiší Corex jsem našel. Dobrý den. Hledám nějaký loot, nemáte něco doma, kočičky? Lepší, že Vampire Survival, no tak to určitě, jo. Tam, kdyby jsem streamoval, tak nevíš, že ani streamu, to se normálně doslova ztratím v tom bitrateu. Jsem našel transfusku. Why are you shooting? Kurva! Jsem se zlekl, tyvo, tady na mě někdo šutoval. Ty! Ty dementos! Why are you bullying me? Oh, taký vanta. And done. Na co vy tady koukáte? To tyvo, tady nějaká černá díra. Co senka spadlo? Pro bůh. To jsme tady prolesou tu vesnicu. Je tu obydlenou zatáčku před Brnem. Po mě háže cheeseburgery ten sráč. Jsi normální? Měj mi to radši, já to sežeru. Poktásty. A téma se dá přijít na druhou stranu asi. Tak počkejte, já tady ještě projdu ten zbytek tohohle městečka. Kdyby tady byl nějaký zajímavý loot. To víš, až v takovéhle hře jsem loot goblin. Neuděláš nic? Už jsem prostě takovej, nezměním se. Ty krávo! Dobrá sexuální praktika. Koso čtverec do hlavy. To jsem ještě neskoušel nikdy. Co to mají? Proč mají ty ilumináty v hlavě zabodnutý? Mám na tady pizzu. To je fajn. Fair deal. Máš něco v ledničce? The Sims a jo vlastně! Máš pravdu? Ty asociace na The Sims? To já už si nepamatuju takový věci, vole. To je mají bazén. Bazén, grilovačka a chill. To je pohoda, ještě pohoda. Amerika. To je nějaký, tady je to, ne? Barák z toho, v tom domě straší. Ty krávo! Tolik pesanů. Nějak vůbec nevím, jaký mám stav munice, ale... Pokud můžu střílet, tak prostě střílím, lol. Tu. Portable armor. When used. Takže middle mouse nám dá 100 armoru, super. Když bude světovi nejhůře, může si pořídit nějaký armoristy navíc. A tak to víš, že si nabídnu. Ole! Pojď se na to! Máme hukovací shotgunu. OK. OK. Na něho nemůžu, na dětka. Slide jumping. If you jump immediately after... Jo, jasný. Jasný, že takže doskočíš dále, kdyby. I understand. Understandable, hele, zlatý klíč ke tvému srdíčku. Takhle se to přesně nedělá asi. Jo, tady jsou nějaký další transfusky, škoda, jsou plné. Že to se dělá docela komplikovaně, přátelé, počkej, na to musím přijít, jak se to dělá. Hmm.
Tak. Akorát jsem zaskočil dvakrát. Těžký je to. To bude moje achilová pata. Skoro jsem to měl. Kdyby jsem víc hrál ty servery to na tom CSku, takový ty b-hopový. A teď to nešlo, ale. Kurva. Seru na to. Tam je stejně nějaký shit, co nepotřebuju. Já to zkusím ještě jednou. Nejde to, hoši. Zdávám to. Ještě musím zjistit, jak funguje ten hook na té brokovnici, tyjo. To musím hnedka vyzkoušet nějakým Dementusovi. Tak. Seru na to, tam jsou stejně nějaký, tam je stejně nějaký bordel jenom. Ty krávo, co to je? Mori! Nejde zabít nebo co? Umři! Ježišmarja. Co to vydrželo, ta potvora? A tady v tom domě se zlatýma dveřima jsem byl. Taky bude určitě nějaký poktástý loot. Jo, tady jsem vlastně použil ten klíč, co jsem teďka lootnul. Aha! Aha! Transfusky, sufurky, pivečko, pohodička. Hot sauce? This one will make you piss hellfire. Ty krávo, já chčiju napalm, chat. To je paráda. Já jsem šepal do tady těch dalších baráků v tom středu toho města. Tam jsem stopro ještě nebyl. Jestli tam dá jít, tak bychom to mohli prověřit. Hello. Tak, co tady? Nějaký další armory, a tady je pes. Dogo. To si vezmeme do našeho toho kodexu. Minus Dogo. Jeba, co jsem přišel, ne? Jo. Venerické choroby nejsou sranda. Jaký choroby? Jsi nějaký odborník, ty vole, Lucíku, přes to. Přes doktorský věci. My jsme ještě nebyli. Dobrý den, paní. Paní Stiflerová. Peace on you. Co ty, co tam děláš? Co jí děláš? Co jí děláš? Tak. Držou go. My jsme měli, přátelé, uklizíno. Jo, takhle. To víš, streamer, já nevím, co jsem říkal před 5 minutama. Znáš to. Klasický streamer s problems. Oh, to je ono. Nějaké armory si, všecko tady poberem, když jsme tady, chat. Musíme tady pobrat všecko, jsem zasranej loot goblin. To je jaká zahrada tady? Bože. No po mně stříláš, ty? Co stříláš? Jakého? Proč? Tady to se nevyklube z toho nějaká příšera?
Ne? Divný. Tak jo, tak můžeme jít asi na tu druhou stranu tady tohohle. Tady tohle obydlené zatáčky, chat. To byl asi nějaký takový jenom tutoriál, jak abychom se obeznámili s komplexností téhleté neuvěřitelné hry za 12 euro nebo kolik stojí. No. Tady musíme nachcat napalm. A jdem. Jdem. Zhoř v ukrutných bolestech. To nemá chybu. Tohle bude moje oblíbená hra, přátelé, asi. Ve které hře prostě můžeš chcát napalm, tyjo. Bože, už mi teda došel, no. Musíme zase nějaký lootnout. Weapon wheel? To jsem pochopil, jak to funguje s Erkem. A to já nebudu asi používat stejně. Do dream kills count? Burgráři minus. Stres minus. Všetci minus. Ještě dlouho. Dívej. Zupa jumpa. No to úplně nevyšlo teda. A bylo to cool. Bylo to cool, protože to byl aspoň pokus o cool gameplay. Jsou houpačky. Pláty. Doufám, že vám nevadí, že to takhle procházím. Já to mám strašně rád, já jsem totiž skurovený loot goblin. A myslím, že jsme měli využít toho, že nám hra nabízí takový krásný loot. Že určitě co nevidět nebude k dispozici. Nazdar. Nazdar chlapok, vezmu si tu transfusku. Zde neběhej pořád. Paní Patrasová, přestaňte tady běhat, kurva. Tady si můžeme udělat díru. Golden shower. Ty by docela sedělo tady k tomuhle. Pan Lindemann. A to je DMCA, to nemůžu. Jsou netolerovatelné, ty vole. To je taková pohodička tady. Běháš tady po městě, chčíješ na lidi. Zabíjíš tady magory s brokovnicama. Jsou zdejší domorodci. Co jsem udělal? Aha, já jsem našel nějaký sekret, hovno. Liquid nitrogen? Takže to je něco, co se zmrazí dokonce, nice. Jsem našel nějaký sekret, hoši, ani jsem o něm nevěděl, že jsem ho našel. Doslova jsem do něho spadl. Páka s dildem. Máš smysl pro detail, pane Nesrsta, ty vždycky uvidíš tyhle ty věci, když můžeš. Nazdar. Stojí. Já tam ještě nechci. Já se tady ještě podívat, co tady ještě je všechno. Jo, to byl nějaký strašný jump určitě. Takže jsem generál, no to seš, vole. Hole, co tu tam zajebal, kolikrát tam dal ten F-word?
Nějaký ty chálečky. To je pohoda, když je pohoda, hoši. A tady prolezu všecko, když už jsou tady. Když půjdeme někam dál přebíhat. Ale tam byl nějaký strécové ještě. Je přijdem pozdravit. To bylo hodně stylový. Ale konečně mi to napsal, že mám málo nábojů. Oh yeah. Teďka sleduj. A uč se. Oh. Oh. To je kouzelný. To je kouzelný. Ale peníze? Ne, to jsou náboje. Nuda. Jo, hraje se to neskutečně tyjo, příjemně. Cítíš se úplně Morgan, cítíš se úplně jako Morgan Freeman, tyjo. Čau teta, dej pizzu, ty už nepotřebuješ, máš velký objem. Ta všecko zežrala, ty vole. Senka bych se chtěl ještě podívat. Tam je to! Napalm, cací. Já to chci. Jak se tam dostat? Já tam potřebuju! Já to si tam obejít, co tady nacvičuju, tyjo, debil. Tohle si velmi rád nabídnu, tohle už ne, to mám plnku. Dobrý, sprejecu. Co je toto? Je to auto aim? Aha, tady je auto aim dokonce aj. Já to používat nebudem, to je pro kundy. Co neměl hrát. Pro peasanty. Tyhle, co je? Metal? O kurva. Co to je? To jsou nějaký KK-ové, ne? Oooo. Ty krávo. Už to je hubu. Neřekl bych, že takhle se úplně tancuje na takový styl muziky, nějaký death metal, ty vole. A tak proti gustu. Chat, kontrolní otázka, jak se vám líbí postal brain damage zatím? Jak se vám to jeví jako taková ujetá píčovinka? Co pojedete na to, na ten hexagram tady. Jsou baráky v oblacích takzvaně. Dobrý, je minus. Pojď, moje oblíbená aktivita. Já na tebe nedošáhnu, kamaráde. Já doufám, že tam doskočím. Nice. Ah! Don't dream for me.
Ten to jumpoval trošku. Ještě tady jsou nějaký krásný autosavy, jo. Co je tady? Poje se, on stal a má dojebaný mozel. Takhle by se to mělo jmenovat. Dobře, pane Nesrsta. Ne! Já tam ale nedoskočím. Jak to mám doskočit, chat? Já tady umřu. Že jsem senka kdy lezl do píči. To jsem pěkně v prdeli, ale. Já tam nedoskočím. Já tam prostě nedoskočím. Myslím, že jsem senka lezl tyhle do hajzlu. Že jsem senka lezl, kurva. Ale, pan Matuš. Zdravstvuj. Nazdar, tovariš. Já to tady ještě rychle celý zase proběhnu. Tam nahoru už to teda prcám. O kurva. Mě se tady trošku vyžbluňkal. Já chci tady ty infusky. Já nemůžu? Aha, já mám 103, dobrý, tak nic. Right in the testes. Testes? Padni. Co, už jsi tu mal Mad Monk? Mal jsem tu českého mráčika, hej? Byl jsem aj na pohovory. Takže jsem mnou volaku vydrbal. Nego, normálka. To se mi líbí. Jo, to umí plavat ve vodě ten pes. Brášku. To není dobrý. Počkej, ty jsi mrtvý ještě, umři. Počkej, mám 5 životů. Oj. Vyskoč ven, vole, se tady utopíš ještě. Tak. Nábojiště. Já mám jeden život, chat. Jsem nějaký životy. Teto, ukaž ledničku. Ukaž transfusky. Dobré. Třeba zpět na molo pro injekcie. Hej no, mohl by som. Tak. Tady to máme teda všecko. Tady jsou ti KKové. Tak.
Vy tady nemáte něco? To vypadá jak plakát z Witchera, trošku, ne, že to je nějaká ta metalová skupina, kterou neznám. Ten dead metal to není úplně můj žánr. Nebo je to dead metal, ne? Takový to, jak tam úplně řevou. Co v tom popravdě moc nevyznám. Dobre, tady to teda skipujem, tuto část. Pič. Jsem to zase posral. A jako ve své podstatě, čet, se na to můžeme asi vysrat, můžeme jít rovnou sem. To stejně není nic moc, jako co bych potřeboval vidět. To je tady hezkého. To je pan Bouda. More like Gouda. Lul. Jsi mrtvej? Dobrý. No tady zase přeskočím na zpátek, ne? A počkej, tady ještě něco je vzadu. Tam to vypadá docela nechutně, tam by to mohlo být fajn. Borec si dává číza tady. Režubu. Já mám nějaké modré klučando. Těžko říct takhle z hlavy, jestli někde byly nějaký modrý dveře. Doufejme, že ano. Režubu. Co máme tady? Out of 10. Tak. Nábojos. Kočkos. Pisos. Na tebos. To je nějaký teleportáž. Teleport do středu země, příteli. To jde tam, ne? Co se může stát? Jo, to je sekret. Poševní sekret, kamaráde. Je to tady poněkud krivé, zdá se mi. Vůlak je krivé. My to jsme tu? Myslímka se nedal jinak dostat, než jenom za pomocí toho jumpu tady. Já sbírám pláty normálně, to je jak v PUBG, teda v PUBG, a v kotku. Je tohleto Battle Royale hra? Sračko. Tyhle, myslíte, že to můžu jumpnout dolů? Nebo zomrijem? Nevím, jestli umřu, když skočím dolů. Co myslíte vy, umřu nebo neumřu? Protože není žádná cesta back, ten portál už se zavřel. tahle hra je základ pro Warzone, ne asi, máš tady slidy, ty vole. Prej, you will die, no to hovno leda. To ani hovno, bratromile. Oh yeah. Woohoo! Full damage neexistuje. A co když tu je? Neexistuje. Dobrý den. To je jen kopírka, ale hovno. To je prequel k Warzone. Vůbec nevíš, Patriku, vůbec nevíš, neznáš ten lore. Hele! Floating Unwing. No jistě. A jsou tady stuck.
Tady jám stak. Tak. Tam je tady trošku snipping pana z burgrama. No to ne, jsme hráli včera, stačilo mi. Včera jsem hrál docela dobře. A obě dvě hry jsme prejebali, nečekaně. Kurvo, nevystrkuj tady tu riť. Na jakého tady vystrkuješ tu riť? Za čtyři dny Free Fall Guys, to bude brain damage, ty vole ne, prosím. Patriku, já tě žádám. Why you do me like this? Já nebudu skákat s pandulákama přes díry. Nebudu to dělat. Rozumíš mi? Bude prdel? Ne. Prostě ne. Jo? Rozumíme si? Nie. Rozumíš ma? Ty, já už mě z toho normálně trošku mrdá, tady akorát jen takhle skáču dokola, nic nedělám. A normálně jsem u toho přišel o většinu mých mozkových buněk, mám pocit. Ne, že bych nějaký měl, ale... I o to málo jsem díky téhle hře přišel. Jaký měkký strongman? Co měkký? To s tím nemá nic společného, to akorát znamená akorát jenom to, že nechci hrát gůvna, ne? Máš toho brain damage? Jako trošku jo, no. Tady mám taky brain damage, jak tady řveš. Kde jsme byli? Tady jsme nebyli. Uí! To parírování mi moc nejde, tyjo, nebo to odrážení těch kulek. Teď jsem to zkoušel, ale nešlo nic. Jsem tady moc double jumpoval, čet. To mám z toho CSka, kurva. Nedokážu ocenit kvalitní zábavu. A nebo... A nebo... Mám jenom představu o tom, co to je kvalitní zábava trošku jinou. Jak si dobře odrazit kulky, no to já znám taky takových pár způsobů. A tady normálně prostě odrážíš kulky jako fakt, že odrážíš. It's just a game. Bro, I'm stuck here. Level complete? Počkej, level skončil tím, že jsem se nechal chytit. Oh boy. You're better than most of them. Almost. You're better than most of them. Vidíš to? Jsem dobrý, dívejte na to. Chat, jsem dobrý. VTuber má 6,4 diváku, WTF? Asi jo? Další level, proceed, pojďme. Kdybyste neviděli statistiky, protože jsem to přeskypnul, no. Wait, what?
Is this supposed to be my redemption? All I wanted was a TV and now I'm here. And they keep telling me about Tuzin the salad, but I'm now a vegetarian. If I weren't already in a dream, I'd have nightmares about slimy bars of soup. There is a hope. Tough. Every shitty prison has a shitty swear. And that's my shitty pipe dream out of here. Měli by, že jsou ve vězení. Hey, where are you going with that? Měli by, že jsou ve vězení. Ty krávo, co to je tady? Dobré, matroš. Ti tady trošku ustříknu. Čau. A hlavně nesmíl chybět stoky, kterýma utečeme pryč, jo, to je jasný. Bum! Počkej, mě to skoro zabilo. Upsík, dupsík. Healthy pipe? A tak to rovnou dáme, ne? This can't be good for me. Akorát, že já jsem tyhle... Really is. Já tím druhým nedokážu tak točit, jak tady tím. Co to je? To jsou klauni. Mury. Dobré. I like your viscera. Ow. Co to po mně kumuje tady, zasráč? Uj. Mě rob. Tak, ještě něco tady je zajímavého, nebo je tady kůvno. Je tady kůvno, můžeme jít důle. Down, down, down we go. Whee! O kurva. Ten se tam zabil sám. Spáchal se puku. Jo no, jsi prostě ve vězení a máš zbraně, no tak jako ty vole, to je jasný, ne? Tak to musí být v každé hře. Mně by to nedávalo vůbec žádný smysl. Tak to jsou zdejší fella. Oh, co to je? Breaking Brain Fucker Gun 6000, 69 000. To zní docela eroticky. To musím vyzkoušet. To je dobré. To se mi líbí, chat. I like this one. To je princezna a bubeník normálně, ne, ty vole? Co to je, kurva? Já se tady pochčiju. Jau! Zaškrabalo. Tak, to by bylo. Krásně s něma vymrdal. Já jsem jim takzvaně vysal mozek. Dělal jsem jim brain skin. Ojí. To je? Excuse me, I'm taking my dick out. If you see it now, it's your fault. Co jsem to pro boha udělal? Jsem si tady vychtal cestu, chat. Fuj. Pojď si. Ojí. Co zkoušáš na mě? Neuděláš nic. Tak. Ten je v pohodě, to je vězeň, toho můžu nechat, to je kámoš. Tyhle věci od mraka dostal dvojku, to je dobré, ne? Cože, já jsem dostal dvojku, ne?
jsem dostal jedničku. A pak na pohovoru jsem selhal. Door seems to be open, nice. That seems to be good. Nazdar. Byl jak Vémola. Jo, toto jsem přišel nebo nepřišel? Já jsem nějaký ztracený tady. Čet, no mám jsem ztracený, protože svítil jedny zelený dveře a nevím, do kterých dveří mám jít, sakra. Jo, promiň, promiň, příteli. Já se ti omlouvám. You need a red key. And where the fuck red key is? Uhníte, debilci. Tohle je vězení. A vy jste není v mém vězení. Aha. Jako není asi vám o moc co stát, pane Nubis. Pojď si. Kurva. Ne, pust mě! Já jsem se tady, mě tam úplně zagličovali. Čo bolo? Jsem se nemohl vůbec hýbat teďka. Chuj, tady to je pičovině. Skákací, vole. To si děláš prdel, ne? No tak to ses ale úplně posral. Kolik to vydrží, pro boha? Mě nebojíš dlouho srát, vole. A hotovic. Hotovi. Hoši, hotovi. Prostě musíš na to chytře, jo? Musíš ho prostě pochcat. To je jasný. Když nemůžeš, písni víc. Tak já teďka pořádně nevidím tady s tím, vole. Aleš Frejs kněžík filtrem. Dobrý už. Kurva! Pomůžu no. To je taky možnost. Ty vole, já nestíhám tak přemýšlet takové hry, ty jo. Co si o mě myslíš? Že mám snad mozek nebo co? O kurva. Jsem jumpoval docela. Fear the pink mist. Suddenly I have a hankering for some goulash. Ow. Ow. Tak, mekáč minus. To tady nahoře něco je. Myslím se proto docela rád dostal. Je to tady druhý má? Aha, potřebuji nějaký buton. Je minus. Nazdar. Vím, že jsi BC, ale to nějak jako koresponduje s tím, ty vole, jak hraju videohry. Asi ne, ne, úplně. Nam, nam, nam. Tady je pizzadelo. Pojď se na to. Máš Disney Plus? Ne, nemám Disney Plus. Nepotřebuju asi. Lepší to spíná, víš jak? Ne no. Yellow and blue key.
Co máme tady hezkého? A já chci zjistit, co je tam nahoře, tyjo. A, kurva! Čo chybalo? Počkej. Jsem. Kousek. A tady je červený klíč? Počkej. Zdenka se stejně nedostanem. To je mi ale záludná situace, zdá se mi. Ne, tam prostě nevyskočíš. Tam bude ještě nějaká pojebávka bokem. Sere pes. Tak. Pohodička, hoši, pohodička. Úhel, Franto, je to fyzika. Franto, kurva, to byl nejlepší úhel, co jsem mohl mít teďka. A stejně jsem udělal hovno. Tady těmhle těm týpkům asi moc mozek nevysel, vzhledem tomu, že to jsou nějací roboti. Robokokotí. Co to je? Čau. To je někdo klíčoval, tyjo, dovrat. Je modré klučando. Tady je cosi. Health pipe, aha. Stal jsem pajku. Tak, bylo to něco na modrý vrata. Třeba ještě žluťáka. Jakože klíč. Close. You need to press some button. To je volal jak Alenka v říši divu tady něco hledat, nějaký button. Pokračuješ tváři piče nebo ne, no tak... Já nevím, to byl jenom jeden člověk, co se na mě zatím díval. Takže asi kontinuju. Že jo, Bláďo? Bláďo, nějak se s mě sekla, ale je to dobrý. Jsme v pohodě. Teďka už to na myšičce. Ale ten nejlepší, jo, to je jasný. Čete, kde je páčka, mě řekněte, kurva. Čekneme každý patro specificky a musíme to najít někde. A toto, budík. Tyjo, tady zase někdo turuje auta před barákem. Shut the fuck up. Busně to mrzko a přitáhni se, když to bude fungovat. Vlastně ne. Vlastně nefunguje úplně. A nevyskočím. Já si musím pustit výtah dolů někde. A teďka nevím, ve kterým patru jsem skončil. Zkusil jsem to, no. Tady musí být něco, čím aktivuju tady ty dveře. A to něco musíme najít, přátelé. Tady jsem byl. Tady to nejde otevřít. Tady tohle určitě na ten žlutý... Jo, počkej, já jsem piča. Tady bude ten žlutý klíč. No jsem to ale šulín. Ano, kluci. Co to je? Umři, ještě škaredá.
A mě na nic nedělal, tak já je nechám. To je žlutej klíč. Holky, co tam máte? Ježiš. To se tady tak klec. Dobrý, je mínus. Ten mě vždycky úplně dá strašný kotel, ta klec. Tu musím pochcat, čet. Jediná cesta, jak ho zabít. Dobré, takže máme žlutý a modrý klíč. To znamená... To znamená... Můžeme jít sem. Tak. Nail bitter. Zní dobře. To zní hodně dobře. Červené klučando. No kurva. Bez dolů! Tak to bylo pěkně naprd, protože já jsem se od tam nemohl dostat. Já jsem nemohl nahoru ani dolů, tyjo. Oh no. Ty krávo, tady je přetlak docela. A vyškej, mám nápad. No dobře, to nebyl úplně dobrý nápad. Jsem se zabil. Jak to, že to dává takový damage tady to hovno? Někde nějaký život, někde nějaká životodárnost? Já jsem se zase zabil, kámo. Já se poseru. Jasně, Patriku, měj se. Přivítej pořádnu ženu. Čau.
jsem poseru z těch sudů, ty vole, to není možný. Mám pocit, že vůbec nemám kontrolu na tou arénou, člověče. Tak jako skáču docela v pohodě. Ale vůbec nemám takový ten kontrol, co potřebuji, abych to pořádně vyklínoval. Jo, já ten nick asi nepřeštu, potom se mám úplně vypatlaný mozek z tohohle už. Každopádně taky tě zdravím, čau čau, vítej tady u nás. Je to tvoje poprvé. Mě už trošku hrabe tady z té hry. A je to kouzelný. Hej, to nekončí ta lajna, ne, tady. Se furt tady množijou další a další. Nebo jsem tak špatnej? To už je doufám poslední wavka tady toto. Hezky pěkně! A děkuju za follow, děkuju. Jsme v pohodě? Doufám. To byl celkem porod, přátelé. Buďme rádi, že jsme si to dali na tu normální obtížnost. To mi moc nechutnalo tady ten level, tady ta část. A našel jsem nějaký secret. Co to tady máme? Hoši. Na to nějaké čudo tady. Aha. Dobrý den. Tak. Nabídnu si tu nějaké ty lůžanda. Ale přátelé, a tak v 10 asi budeme končit, nebo možná před 10 to katnu, už mě trošku začíná se hrabat. Ale obrázek. Z prostěrny. Můžete se ptát, jak jsi na mě přišel, přišla? Uvídej, přeháněj. Jak jsi narazil na tenhle ten klenot jménem svet.cz? Tak, co teď? Výtah? Down we go. Aha. Epileptiák na klávesnici jako jinak, no ty vole, mám docela brutální záchvaty už z toho. A já jsem předtím hrál toho Danteho, no, tak... Už hrajeme dlouho dneska. Nebo dlouho, relativně dlouho. Ty vole, tady jsou sprchy, o můj bože. No, tam neskočil zrovna moc chytře teda. Dobré. Ué. Jak to tady spadl? Ještě tam je zase ta klec posraná.
Vybouchne to teda, nebo ne? Jo? Stejně to přežila. Čůza jedna. To jsou jak ty klece v tom, v Dark Souls 3, tyjo, v té debilní pasáži v Disneylandu. Jak tomu s Bláďou rádi říkáme. Další obrázek zprostej. Na té bych to mohl přečampnout, ne? Tak nic, no. Počkej. Co to je? Burger? Je to burger, je to dobrý. A jinak čím? Jseš hodně handsome, no. Hezky ti to jde. Umíš mířit s tím svým instrumentem. A level dokončím, přátelé, mám takový pocit. Kakt V? A Kakt V Stories? Kakt V Stories? Na tomhle druhý monitoru to přečtu, tyjo. Děkuji ještě jednou. Tak, co tady máme? You exit a shitty pipe and you end up in Mexico, Ciudad de Mexico, přátelé. Of all places, but there is no time to enjoy the local cock fighting when I'm so close to getting my TV. I just have to return home to the land of the brave. There's only one problem, and it's a wall, a big goddamn wall, right? On the border. I wonder who paid for it. No, Američani, ne? Tyhle, pan prezidentus. Ježiš. Takže my budeme přátelé určitě, my půjdeme určitě do státu z toho Mexika. To je úplně jasný. To zkusím trošku vyklínovat z dálky. No, nemáme na to úplně životy. A dělat píčoviny. Jak tady hraje tyhle, to je za muziku. To je z nějakého, posledního Mohikána. No, my friend. You are not my brother. You are not my friend, but you are my brother. To jsem teda deflektnul, no. Dobrý. Your free trial of life has expired, dumbass. Health. Pipe. Hele, tady je pištol, tady je Akimbo pištol. Jo, počkej, Akimbo. Provides double damage and infinite ammo. Počkej, to musím vyzkoušet. Ty král, tak to je docela fantazie, škoda, že tady nikdo není. Nevadí, aspoň jsem to zkusil. Jako zajímavé věci tady jsou, na to, že to je taková prostě low budgetová produkce. Tady ta videohra. Čet, vy jste úplně nějak zaspali, ne? Já je samozřejmě jako rád, já vás nechám klidně lurkovat, já s tím nemám problém, vytvářím tady takový docela lurkativní prostředí, nazvíme to. Ale já mám tak pocit, že tady pak jako jsem sám, že se vůbec nebavíte, že to jako dělám špatně ten stream. To přece není pravda. Já jsem Goodgamer a Mr. Entertainer. To people pay, aby se to nelíbí Nubis, tady tato videohra. Myslíš, že se ti to nelíbí? Mi nehovor. Mám tohle epilepťák? No tak to máš mít, to je boomer shooter. No není to boomer shooter, ale je to takový jakoby, řekl bych, že to je takový jakoby Doom, ve stylu, nemluví se mě dobře, když kurva střílím, ve stylu retro her. Co to je toto? Generál Koktus? Hele, jumpa. Jak jsem ho narval, ty vole. Mě nebaví ti to Arena Fever, to jsem nedohrál ani Dooma, no. Ty vole, ty jsi nedohrál Dooma. Ty jsi nedohrál Sexternal ani to.
ani 2.16. How dare you? To za to zlevnilo ty grafiky? Jako myslíš 3000 řada? Tam mám něco, že můžu střílet třeba. A brokovnice, dobrý. Tak to je kvůli tomu, že bude čtverková, že jo? Je celkem jednoduchý. Proč k tomu došlo? Ah! Buchni už! To je na permusním, ne asi no. Mám taky takový pocity, pan Nesrst. U mě je to zvláštní, protože nemám rád postal, sérii ani arenovky, ale zároveň tahle mě někdo baví sledovat. Jo, tak to jsem rád. To jsem rád, že se ti líbí tahle ta videohra. Našel jsem TNTčko, přátelé. Tím odbouchneme tu velkou stěnu určitě. Já to taky mám rád. Do polky pekla, hej nubis. Já dost vážně uvažuju, že vole zabanuju. Pojď, odjeb ho. To je skutečná práce. Je tady ta svině. Je tady ta svině. Nazdar Ondřej, jsi byl zaplý. Jsem ani nezaznamenal. Že zase mám nohy od hoven. Já jsem ani nezaznamenal, pane Sedláček, že jste provozoval content streamovací. Nevídané. Tarkov? Nebo raketová liga? To je nějaký sniper, ty vole. Ještě jsem ho zabil pistolou. Look! Hovno. Penetrátor. Podívejte, co střílím. Já střílím duhu. To je krásné. Bum! To je tak krásně debilní. Howdy cowboy! Tuto zbraň chcem. Připadám si jako Robin Hood. Král Mexika, ty vole tady. Co, na čem to až je? To není dildo, ne? Nebo je to dildo? Je to dildo. Kurva. Takže to je nějaká duha. To je krása, co? A i Alariska se ty vole normálně probudila. Viděla, čím to tady střílím. Hlavně si mě líbilo ty zvuky, co to vydává. Je docela krásný. To je dildáš. Je to tak? Gumový čuráky pro každého jednoho, který nabídne svou hlavu. Jo, no ty zvuky jsou docela kouzelný. Proto jsem se bál, tyhle, jestli to můžu vůbec streamovat, tady je to hovno. Tady už jsou domorodci. A toto není typická arenovka, chat. To je takový zvláštní ta hra. Já jsem se teda přiznám, že já jsem hrál jedině postal dvojku. Že já vůbec nemám... Ach jo. Že já vůbec nemám zkušenosti s tou sérií. A je to docela kouzelný svým způsobem. Je to jako pičovina taková. A zábavný to je minimálně. Mě fascinuje ta písnička, co tady hraje prostě. To je prostě jak nějaký poslední Mohikán, ty vole, úplně nějaká národní muzika. Dobře. Why are you shooting? Ty jsi tady celou dobu, dětku. Já si říkám, kdo po mně střílí, ty vole.
Kdo chce moje dildo? Stačno, nabídla byste si. Nejsi. Co to? Zase jsem se málem zabil nějakým výbuchem, ty vole. Jsme to trošku na save zahrát, trošku s dildem to dáme. Dildo gameplay. To je ono. I regret nothing. Je to kokotina? A trošku, iba trochen. A baví mě to. Takhle na vyblbnutí, proč ne? Tak. Co to je? Šušen. Dobré. Dark gritty catchphrase number one. Jo, takhle. To docela sedí, no. Gibbet? I hardly know it. Kámo, kolik jich tady ještě půjde? Sisinka, půjdeš a dostaneš flákanec. Až prdel, ne? To nekončí. To je nějaký spawner nebo co? Já nechci umřít, jakože. Jsem tady docela geniálně vyvěstil leškerou munici, tyjo. Super. Takže celé od začátku, jo? On je poser. Did I ever tell you about Dr. Kevorkian? To mě poser na holý záda. Jsem se tam moc toho, tyjo, motal asi. I am the way. It's a nightmare for you. Dáme trošku speedrun, hoši. Jo, tady je med z toho, z boiling pointu určitě, výbušnej. To byla nejlepší, to byla actually nejlepší věc na boiling pointu. To byly časy. Chceš to pořádně natáhnout, jo, pro ten zvuk, to je jasný. Co máme 17? Co, po mě stříláš? Já se připadám jako takovej dildovej Rambo, jo. To je fantazie. A dildo je actually dobrá zbrančet. Co to? Dej si dildo. Don't analyze the blood splatters. Ale tohle to doklepnem, přátelé, a budem končit. Se musím jít pokusit nějak usnout normálně. Což se mi asi úplně nepovede, vzhledem tomu, že se dneska zbudil až tak nějak po desáté, což je jako mega pozdě. A zkusím to. Mě starou tady ti kokoti vybuchující, tyjo. To otravní hňupovi. Mám radost.
Ukaž ten spawner. Kámo, a dost! Vopičáci, zasraní! Leave me be! Kurva. Teda jdeš do práce, jdu, no. Teď jsem se chatem musel normálně zafokusovat. Jsem se normálně musel zafokusovat, abych to nemusel dělat znova. To by mě asi odvezli. To by mě normálně asi odvezli, bych to musel dělat znova. A počkej. A teda teďka mám vytvořit tady. Měl zase něco nabombovat, ne? Jo, tady. Sorry, ne. Kontinuujeme. Už mám jenom dvě dildo šípy. Ha! Koketi. Tak, co toto je? Nějaká démonka? Pořádně natahuj luk, neboj se. Líbí se ti to, co slyšíš? Do you like what you hear? Čo, mám nějaký raketomet? Nevím. Granic? Nějaký granáty. To je nejhorší. To je 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kde mám dildo luk? Nemám náboje. Dělá mu to dělat něco vůbec? Snajpeři udělají hovno proti mně. Cože? Sráči. Ten mi dala dobrou teda mrdu. A pozor, alfa hund. Jak to zařvalo? A ne, ale ne. Aj. Ten posral chat, sorry jako. Mě to zajímá pozerat v tom ligu v lolku a to vzdychání se občas trefí a do toho, keď někdo umrie. Víš, vole, to je sehraný. Tak, rozleckávačky mi dali vole na 70. Jakože ze cyberpunku, jo? Je? Is that pronounced Gib or Jib?
Že fakt to je ono, to je taková ta s tím... Holy granát z bonusu? To nevím. Natáhneme luk zlehka. Holy... Holier... Co? Oh. Nailbitter. Co ta klec? Je taková OP pičovina. Ta klec je taková OP pičovina. Nic, serem na to dneska už. Serem na to dneska už. Já už jsem rozbitý. Už mi to ani nejde. A tohle je takový strašný zmatek, ty u mě přijde. A bolí u mě oči úplně extrémně. I'm fucking done today. I'm fucking done today. No každé pane přátelé. Přátelé. Musím trošku omezit tyhle to hraní. Tady ta tvář Twitche mě zničí v oči, tyjo. Tyve, Čeky zase 6 hodin se dívá na tvář Twitche, kámo, to je raketa. To je raketa jak pitcha. No každopádně, přátelé, já dneska budu končit teda. Hodím vám tady ještě house za jedním slovenským kamarádem, za straným polobohem, co se týče techniky. A uvidíme se zase zítra, jo. Ještě nám chybí 5 dní, kdy budu teďka live ve streaku. Takže pokud se chcete vidět zase nějaký krásný content, tak se zastavte zítra. Pravděpodobně zase v podobný čas jako dnes, to znamená 17:18, to je takový asi můj prime time, kdy tady budu největší pravděpodobností. Dobře, hele, přeji vám teda příjemný zbytek večera, pokud ještě máte v plánu něco dělat. Všem ostatním dobrou noc a vidíme se zítra. Doufám, že všichni máte teda volno, kromě mě. Já budu pracovat a bude to. Just to suffer every night. Ale nezoufejte. Pro vás za dnešek mám něco novýho. Klap, klap, zmrdi. A děkuju, mějte se krásně, čau.